Zdar! Jsem easy. Dneska tady máme moji první spolupráci a já jsem z toho naprosto nadšená. Protože jsem se před pár dny spojila s e-shopem 8shop.sk. Ano, slyšíte správně, je to slovenský shop, takže všichni moji fanoušci, co jsou ze Slovenska, tak si budou moct pořídit věcičky, které vám teďkon ukážu, protože jsem dostala velikánský balíček. Tady ho mám. A měly by tam být nějaké věcičky na téma Harry Potter. Budu ráda, když se na ně společně podíváme, vyzkoušíme, co tam je. Mockrát teda děkuju shopu 8shop.sk. Tady vám určitě vyjede, jak se to jmenuje. A popisku videa budete mít pro klik odkaz na to, abyste se rovnou dostali na shop. A určitě vám tam dám odkazy na všechny věcičky, které teďkon ukážu tady ve videu. A já už to nebudu dál okecávat, protože jsem strašně natěšená, co tam vlastně bude. Beru si teda do ruky zase své kamarádky nůžky, protože to nejdřív musíme trošku kuchnout. Co tam asi bude? Takže si to rozbalíme. Já už to vidím. Takže takhle ze začátku. Takhle vytahuju první věc, kterou tady mám. Mám tady ještě něco v krabici, což je super. Co to asi bude? Tady je maličkatej testrálek, koukejte na to. To je boží, koukejte na to. Mám tady tašku. Je tady takhle ještě s popruhem. Dobře. Takhle ji rozkucháme. Wow, to je super. Když razíte třeba někam k vodě nebo na výlet do lesa a potřebujete sebou kapesníky, mobil, klíče, a nebo prachy, nebo já nevím, co ještě berete sebou, tak je to naprosto skvělý. Má teda velkou kapsu. Tady má kapsu na suchej zip, což je super. A tady má ještě malou kapsu na zip. Skvělý. To se mi opravdu bude hodit, protože s přítelem docela často chodíme někam ven. A tady na tom je testrále, který má u sebe jablíčko. To je skvělý, takže moc krát děkuju, to je skvělá, určitě se mi bude hodit. A hlavně je to takovej omyvatelný materiál, což je dobře, protože já jsem čunče. A to je skvělý, takže děkuju. Určitě vám dám odkaz na tady tu skvělou taštičku do popisku videa. Určitě tam mají i jiný vzory, ale to už všechno uvidíte potom sami, až se tam prokliknete. Posílají teda po Slovensku, ale i do Česka, takže se nebojte, že bych vás ochudila. Tohle je naprosto skvělé. Krásná, děkuji moc. Pak jak jste si všimli, tak jsem tam měla ještě něco v tom pytlíku. Dobře. Koukejte. Můj bože, já mám tričko s mandragorkou. Tak to je roztomilá, co myslíte? Mám se rovnou převlíknout? Mám, viď, mám? Jo. Ježíš, ta je boží, tak já se převlíknu. Oh my God, koukejte na to a úplně skvěle sedí, úplně jako kdyby bylo ušitý na mě. Tady mám takhle krásnou mandragorku, která je úplně roztomiloučká. Tak to se těším, až to tričko pěkně budu nosit všude možně. Určitě vám tady ukážu nějaký lepší prostřih, jak v tom vypadám, jak mi to... To byl Moody. Pardon, vítám je tady Moody, to znamená asi, že to nebude dobrý. Nevím, proč se mu to nelíbilo, já si myslím, že to vypadá hrozně pěkně, Moody. Určitě vám tady teda ukážu nějaký lepší prostřehy na to, jak mi sedí, jak vypadá. Tohle je teda velikost 3XL, protože jsem prostě velká, já vím. A koukám, že tady mám ještě jedno, koukejte na to. Já vím, že mi posílali do zpráv právě, že mi budou posílat jedno tričko, ale já mám tady ještě jedno, koukejte na to. Je tam napsáno It's so fluffy a je tam Hagrid s chloupkem, tak to je skvělý. Wow, moc krát děkuju, tak to jste mě hrozně překvapili. To je úplně boží, je to taky, zase 3XL a bude teda stejně velký jako tady mandragorka. Zase vám ukážu, jak mi sedí. A je naprosto krásné, takže děkuju. Beru tady teda ještě jeden takovejhle balíček. Krabice je prázdná. Zůstaň. Tak, v tomhletom balíčku... Wow, tady máme hrníček. Koukejte s čím.
Jojo! Je to amorušíp, to znamená nápoj lásky. Wow, to je úplně boží. Tak do tohohle asi nejspíš namíchám něco příteli, co myslíte, i když já si myslím, že už mě má rád i tak, i když ono by to chtělo trošku víc, vždycky se dá trošku víc. Koukejte na to. Boží. Máme tady teda poslední věcičku. Je to mikina, zase s tím Hagridem, jako byli na tričku. Je tady napsáno, it's so fluffy. A je tady Hagrid s chloupkem. Mikča má teda kapucu, má tady kaničky, jo. Tohle je velikost 2XL. A je úplně obrovská, hlavně má tady klokanku, což je úplně skvělý, protože já moc nemám ráda, když má mikina normální kapsy. A tahle ta klukanka je skvělá, protože tam zahřejete úplně v klidu ruce a je to skvělý. Takže tohleta a hlavně všechno je v černém, což je pro mě dobře, protože vypadám pak hubenější. Znáte to. Ale i když na léto se možná upeču, ale to vůbec nevá, protože je to krásné, tohle je to mandragora. Takže se na to podíváme. Vyzkoušíme si i to, co myslíte. Teďkom budu teda muset zahodit kloobrc. Jo, vy mě vidíte bez klobouku, to je divný. Oblíkneme si to. Wow, ta mikina slouží normálně jako přenašetlo, viděli jste to, to je skvělý. Takže určitě doporučuji tuhletu mikinu, která vás dostane do přírody. To znamená, že tam nemusíte ťapat pěšky. Je naprosto skvělá, je kouzelná a hlavně je to roztomilá. A já strašně miluji roztomilý věci. I když teda asi moc roztomilá nejsem, ale když si vezmu na sebe roztomilý merch, tak jsem vždycky roztomilejší. Moc krát teda děkuju shopu 8shop.sk, který mi zaslal tenhle ten balíček. Je úplně neuvěřitelný a já jsem nadšená ze všech těch věcí. To tričko s tou mandragorkou nebo i s tím Hagridem s chloupkem je úplně dokonalý. Ten hrníček, nápoj lásky, znáte to, už víte, co budu dělat. A ta taška s tím testrálem, neuvěřitelný. Takže se hrozně moc těším, až to budu nosit a bude to skvělý a jsem z toho nadšená. Moc krát děkuju. Vy, kdybyste si chtěli koupit jakoukoliv věcičku z těch, co jsem ukazovala, tak se mrkněte do popisku videa. Budou tam odkazy na různé položky a mají tam spoustu jiných vzorů právě od hrníčků, triček, mikin a všeho možného, takže si vybere každý. Jak jsem říkala, na mě, na moji velikost, tak tohle je 3XL, mikina 2XL a taštička a hrníček, tam není velikost. Moc krát vám děkuju, že jste se dneska dívali na video. Moc krát děkuju shopu 8shop.sk za tenhle grandiózní balíček. Jestli se vám video líbilo, hoďte mi tam like, nezapomeňte video sdílet mezi všechny čaroděje a mudly a já se na vás budu těšit u dalšího videa.